free? You're free. No. No, I'm not a writer. Okay. Radžníš je tady. Ahoj. Tak jsem tady. Po krátké odmlce. A mám tady už připravené karty a vítám vás. V čem? Pořadu nedává to smysl. Tak možná jste čekali něco vážnějšího, no tak konec konců práce je vážná dost, někdy možná příliš. A když si vezmu, na co se máme podívat, tak říkám, radši se zasněju na začátku. No, protože pak by nemusela být vůbec příležitost. Tak jak jste se měli? Já musím říct, že jsem měl zajímavý víkend. Měl jsem tady návštěvu, moc jsem si ji užil. No, ale teď mám pracovat a vůbec se mi nechce. No, příhodně ve výkladu na práci. No, ale já se na vás naladím. A zamíchám si kartičky. Mám je tady, už je tady míchám, tarot pana Rohlíčka. Tak se na to podíváme. Co se u vás v práci děje? Tak a ne. Tak žertírují karty. Už tady mám první. Máme tady eso mincí v normální poloze. Co po vás v práci chtějí? Desítka mečů obráceně. Co vy s tím? Co vy s tím? Mírnost. A co udělat pro to, abyste mohli pracovat v klidu? Tak ta poslední. Aha. Soud. A pak vytáhnu ještě jednu kartu a to bude až nakonec. Jo. Tak se na to mrkneme. No, už mě to tady svědí. Tak, co se v práci děje? A máme tady eso mincí, takže to vypadá, že je tady hodně velký tlak na to vydělat, na to mít zisky. Točí se to kolem peněz, jistě. Já se na to ještě trošku ladím. No, a nejsou všude kolem těch peněz jako čisté energie. Jo, jsou tam takové nátlakové metody. Jako jak ty peníze vytlačit od někud třeba od někud třeba nečistými technikami mi chodí. Víc vnímám v tom esu mincí, jakože si něco beru, než že něco dávám. Takže je to jako kdyby se u vás v práci dělo to, že se od vás bere výkon, že se od vás bere know-how, že se od vás bere dobrá vůle a je to jako, kdybyste odsávali z igelitového pytle vzduch, jo? Že vlastně vysávají tak dlouho, dokud ten pytel není úplně, jo? A to se tam děje, jo? A nejenom vám, děje se to i jiným, protože se zdá, že za peníze do vás vložené se chce získat maximum, ještě víc než maximum se tady ukazuje. No, tak dobře. Ale co se po vás v práci vlastně chce, nám ukazuje ta desítka mečů obráceně.
Jako abyste dělali, že to nevidíte. Jako abyste dělali, že nevidíte, že jste úplně hotový, vycucnutý, vyčerpaný, unavený. Abyste dělali, že nevidíte, že někdo jiný je vycucnutý, unavený, že někomu jinému se ukradlo know-how, že nevidíte ty nečistý praktiky. Chce se po vás, abyste zavírali oči před tímhle s tím mechanismem. Jo. Ten duch práce je dost teda neklidný. Úplně se cítím najednou jak na šikmý ploše. Jo. Úplně jako ježišmarja. No, chce se po vás, abyste dělali, že to nevidíte a že z toho nic pro sebe nevyvodíte a že z toho nevyvodíte nic ani pro ostatní, ani pro své okolí. Nikoho vlastně byste nevarovali, kdyby chtěl do téhle firmy vstoupit, nikoho byste nepomluvili, možná vás dokonce i zavázali smlouvou. Úplně tady na mě bliká prsten, zavázání smlouvou. Zajímavý. No, co vy s tím? A máme tady tu mírnost. No, jako musíte si v tom najít takovou polohu, ve které vám bude dobře. Jo? Že to asi, že tam je to zavázání tou smlouvou, tak jste to akceptovali, když jste tam vstupovali, byť jste všechno neviděli, nevěděli. No a teď jako v rámci svých možností tam máte odpracovat, co máte odpracovat. Jsou to takové ty karmické hodiny, jak vidíme na obrázku. Pan Rohlíček se v rámci možností raduje. No, ale co udělat pro to, abyste pracovali v klidu, nám ukazuje karta soudu. To je jako z mrtvých vstání. To je povstání z popela. To je vlastně jako kdyby to se měli opřít. Mně chodí o právo a pořádek. Jo, že jedna věc je, co jsem odsouhlasil, a druhá věc je, co se děje. Jo, takže já v sobě uvnitř musím mít čisto. Já nesmím jít jako proti zákonu. Řekněme to takhle. Zní to nějak moc jako právo a pořádek. Tak, ještě vytáhneme kartu pro důležitý vhled. Aha. Splněný sen. Takže kartička splněného snu. Princip nahoře a princip dole, cesta do fantazie. Laskavost a uzdravení je syntéza. A splněný sen. Trošku mi to připomíná energii. Jakože měl jsem nějaký sen pracovat někde v nějaký firmě, získat tam nějakou zkušenost. Byl to můj sen, tak jsem tam šel a najednou v tom snu, se neodehrál ani v mých nejdivočejších fantazích, jak říká ta karta, a se začaly určité věci odehrávat, které nebyly prostě mému zraku odhalené dřív, než měly být. A teď je to o tom, že i v těchto podmínkách mám být laskavý a mám dovolit, aby se situace uzdravila. To znamená, že já si musím hlídat svoji vnitřní integritu. Splněný sen to bude tehdy, až se naplní skutková podstata všeho. To znamená, až přijmete ten sen se všemi důsledky. Jo? Že to nebude jenom, že se splnilo pozlátko vašeho snu. Jo? Ale že to bylo, že přijmete plusy, mínusy a poděkujete za tu zkušenost, ne, že odtamtud odejdete jako rozlobení, že řeknete, já jsem to a ne, díky za tu zkušenost. A pak vás možná ten život jako propustí dál. Co udělat pro to, aby zpracoval v klidu, může být i o určitém propuštění, jo, že pro někoho z vás tam může být to, že už nejsem v souladu s tím, co dělám, a proto jdu dál, anebo mě dokonce propustí, jo, abych mohl jít dál. Takže takhle. No, zajímavý výklad. Jsem zvědavý hlavně na to, jak se budou vyvíjet ty výklady v čase, jo, když se budeme tady setkávat. Pořadu nedává to smysl. No tak snad vám to teď dává trošku větší smysl. Možná byste mi to mohli napsat do komentářů, jestli se vám něco trošičku vyjasnilo. A budu rád za nějaký lajčík.
pa, pa, pa.